Komaníková. Přisuníte blíž, přisuníte talíř. To je ono, ať se v tom hráte. Si musela vyměnit, držela už. Udělej matláma, patláma. Mícha. Udělej bac, bac. Udělej bac, bac. Co? Udělej bac, bac. Mám tu na kraji. Počkejte. Nemáš ponožky. To je ono. Cože, mama nevyprávěla. Papi, myšanku. Dobrý. Papi. No, tak, pěkně papi, no. Jako hračko, než jako Beruško, Nelí. Dej babi. Nedej. Na. Udělej bac. Mamince dáš? Dáš mamince? Ne. No dobře, tak si ho spapej sama. Jo? Nedej. Tak si ho zblajzí. Dej mi. Nikomu nedáš? Beruško. Tato pozor, nebo ti to tam spadne, prej. A dej tatovi. Mamince dáš, že jo, dortiček. Dáš mamince dortiček, miminko? Je to dobrý? Je to mňamka? Mimi, Nelinko. Neli. A zkusí si co má. Nelinko. Mareček do jadu. Ale napsat si Vypadl to z pusy. Že jsi velmuta? Ne. Já jsem mu napsala škodu, tak dále. Jinak bych tě normálně poznala. Nelišaku, dej mi to. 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 Z toho pozvedne a dá to zpátky na stůl. Udělej bac. Pořádně to. Ham, udělej Dej ham. polívku na maso. Ham. Nedám vám nic. A Štefi, teď ji půjď na chvilku ten hnědej. No, No a co? Stejně to budete jíst. to se bude dát určitě i na kraji ještě. Jo, však ona si to má jako hračku, ona to nejí. Ona ho sní celý. Jo, tak ona tak, až bude mít příští rok druhý. Pro ní to nesní celý. Tak. Ono možná o